Dobrý den, vážení přátelé, sousedé a krajané. Vítám vás u dobrých zpráv, tentokrát na měsíc říjen roku 2012. Zmíním karty Velké arkány, jednotlivé souvislosti živlů si můžete přečíst v textu na stránkách věštěníonline.cz. Takže první karta císaře imperátora ve třetím domě v živlu vzduchu. Tady zase nám imperátor říká, že budeme diskutovat s blízkými osobami, které máme jaksi na dosah ruky, o nějakém zajímavém podniku, o tom, jak by naše království mohlo růst a prosperovat. Prosím, je důležité dát si pozor na informace, které by se měly pustit v pravý čas, ne dřív, protože konkurence nespí. Další zajímavá karta Vozataj ve čtvrtém domě. Ta nám ukazuje na to, že budeme chtít opustit svoje teritorium za nějakými vyššími cíli. Bude nutné, abychom sebrali veškerou svoji odvahu a pustili se směle do toho úkolu, protože cítíme, že přišel ten správný čas. Pokud nás naši blízcí budou chtít podpořit, nechme se podpořit. Pokud nás podporovat nebudou chtít, budeme na to sami a proto ta odvaha je velice důležitá, aby jsme sami o ní pečovali. Výsledky se potom vyplatí. Další karta na pozici 6. domu, na pozici našeho dennodenního života je hvězda. Hvězda nám jaksi svítí, nese nám dobrou zprávu, že to, co děláme, je dobré. Je důležité, abychom sami živili v sobě myšlenky na naši dobrou a skvělou budoucnost, protože nás čeká ještě hodně práce, kterou budeme muset vykonat a dá se říct, že nám s ní nikdo moc nepomůže, že na ní zase budeme sami. Ale dobrá víra by nám teda měla pomoci a měli bychom skutečně dojít k dobrým výsledkům, jak říká ten Vozataj imperátor. A hvězda znamená, že tedy nám nebesa přejí. Další karta, která je velice zajímavá, tak je na této pozici v 9. domu karta ďábla. Ďábel nám ukazuje na to, že v našem vzdělávání jak si najednou otevřeme oči a pochopíme látku, která nám dlouho nebyla jasná. Objevíme nové souvislosti, nové argumenty, které jaksi budou pro nás velice důležité a nakonec tedy uvidíme jejich pravost. Na pozici 11. domu máme smrtku. Měli bychom se připravit na to, že ze života odejde nějaká osoba, které jsme drželi palce. Moc často jsme ji neviděli, nebyla nám blízká, ale věděli jsme o ní. Nebo je to taky osoba, která se jaksi zabývala stejným oborem, jako se zabýváme my. Karta spravedlnosti na této pozici říká, že co se týče veřejných institucí, toho, co nás svazuje, tak bude jaksi mít spravedlnost úřední den a znamená to, že měli bychom počítat s tím, že každý náš současný počin bude mít v budoucnosti své následky, které tedy nás zasáhnou buď jako odměna nebo jako trest. Vždycky bychom měli počítat s tím, že naše činy budou v budoucnosti mít na nás svoje následky. Takže kompletní text na stránkách věštěníonline.cz. Mějte se krásně, ať se vám dobře daří a ať se máte rádi. Naschledanou.